With a piece in my hand and bloodshot eyes, I walk to the water for a last goodbye. He begged so much, it clouded my mind. One thing's clear, the man's gotta die. Man makes right, so he said, when he held all the keys over our head. I lived in that grip, but now he'll learn at the end with the tables turned. Lord, forgive me, take me on down the river where the guilt can't find a red-handed sinner. On where the grave can't cry out, 'cause I done wrong down the river with a hand. Proč hraju fotbal? Tak jeden z důvodů je, že ho hrajou v rodině chlapi u nás už léta. Protože balet mi nikdy nešel, tak jsem šla na fotbal a to je prostě srdeční záležitost. No, protože mi mamka říkala, že k Vánocům jsem dostala panenku šušu, do který jsem začala kopat, tak mě dala na fotbal. Protože je to můj život a nedokážu si představit život bez něj. Fotbal hraju, protože mě naplňuje vášní a mám z něho radost. Protože mě baví, naplňuje a pomáhá mi utéct od reality. No tak jako proč dělají lidi věci, které nemusí asi jako většinou, protože je to baví, že jo, takže jako fotbal mě baví. Protože ta radost ze hry a z toho týmu, z té výhry je prostě nezapomenutelná a nikde jinde to nezažiješ, než v týmu, v dobrém týmu. Hraju ho proto, protože mě dělá šťastnou a je to takový odreagování od celého mého osobního života a na tom hřišti jsem sama sebou a je to prostě skvělý. Hraju fotbal, protože buď byla na výběr buď mažaretky nebo fotbal a jelikož neumím nic držet, tak míč bylo nejlepší. Fotbal jsem začala hrát v 7 letech, kdy začínaly moje bráchové, tak jsem začala hrát s nima a od té doby mě to nějak nepustilo. Je to zábava, je to sranda, spousta kámošek, takže proto. Je to pro mě rodina, vášeň. A celkově bych řekla, že je to tým, na který nikdy nezapomeneš.